Chtěl jsem říct, ach jo, nelekej se. Ty víš, no. Pokud to vůbec budeš sledovat, jo, ale to si fakt nevěřím. No, tak já bych se spíš dostal, ty tady, to je úplně totálně zastíněné, tam musím hodit pak pochody nebo něco takového, protože koukejte na to, oni se pod tím spavnují úplně. Ty jo. Tak já nevím, jestli tamhle, ne, já půjdu prostě tamhle. Fakt, jo, se tady procházím a koumu, kam bych měl nejdřív jít. A když už tam je ta cedule, nebo počkat pro ten strom, vždyť já jsem chuj. Nejdřív pro strom, pak tam získám pevný materiál pod nohy a pak už je v podstatě jedno, kam budu chodit. Prostě základ je dřevo, mě to prostě nedošlo. Mě připomíná jinou písničku, já si nemůžu vzpomínat název. No, Creeper. Haha, idiot. Fu, mě se to seklo. Proč se by to seklo? Hej, ten počítač mě už tak štve. Ale no tak. Jo, dobré, dobré, už se to. WTF? Si můžu takhle přiblížit, jo? Hustý. Já mám to ještě takovou kameru jako na natáčení normálně. Do you see this thing? It's the ugliest monster that I have ever seen. It must have fall down on this unknown material. Nevím, jak se řekne materiál anglicky. Takže nějak zůstávám tady na druhou stranu. Teďka by byl pech, kdyby se mi ten stih pod nohama rozrostal. To bych nebyl zrovna moc nadšený, abych se přiznal. Super, takže jsem se dostal nějaký si. Tak, udělám si tu skutky. Rychle pro dřevo, už se určitě začne stmívat za chvilinku. A jediný, co mám, tak je cedule, kterou můžu mlátit po hlavě. Takže tím bych si nebyl zrovna tak zas až jistý, že je účinná zbraň, takže tak, konečně vyskačem nahoru. A takže si radši půjdem rychle pro to dřevo nahoru. Já si budu ničit ty glowstony, abych. Oh, heleďme se, podívejme se, tady toho je hodně. Abych si mohl udělat pevný materiál pod nohy. A vůbec i něco svítícího, protože ty pochodně nechci plejtvat, ty si budu šetřit do podzemí, tohle si spíš budu osvětlovat barák a podobně. Já se bojím kopat furt níž a níž, ale. Dobré, není se čeho bát. Není se čeho bát. Já si toho vezmu co nejvíc, ať mám si čím svítit do plic. Ach jo, já fakt nebudu zpívat, já neumím zpívat. Proč se furt pokouším zpívat v ten nejdivnější moment, vůbec žádné rýmy neumím vymyslet, už se nám stmívá, no to je fakt těžší, to mě fakt těší, že se mi stmívá. O, já už se roku, že jsem sekl VLC player. To je takový ten malý kužel. Který olík! Nemá rád. Protože je zasekaný. Olíku. You liar! Není zasekaný. Tak a ještě jeden. Ohohohoho. Oh, hele, level 2. Takže tady máme nějaké lepší věci. Ježiš, Maria, cedule lepší, bacha na to. Máme lepší ceduly. Která už má fair aspekt a zaseknu pek, ale já je nebudu brát. Protože to dopadá špatně, když. Oh, hele, tady je hlína. Super. To jsou creepery. Ježišmarja, co to je? Jaké skleněné. Oh. Ty jo, tohle mě bude bavit. Doufám, že vás to bude také bavit. OK, ale já bych spíš počkal do rána. Protože nechci, aby mi saplingy a podobně padaly ze stromu dolů. Protože fakt. Dostat ty saplingy je základní věc, jak postupovat dál, protože nemít je, tak postoupíte asi já tak do háje. Takže zatím střih, dokud nebude ráno. OK, takže je ráno. Ta písnička se mi zde opakuje furt, ale je to příjemné. Jako třeba, když jsem si teďka nedávno pouštěl Ovslu 3, tam je kostlivec,
Víte, co je určitě ovsla, že? Prostě to da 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 da. To pouštět nebudu. Ale tak tahle melodie mi v hlavě uvízla na dlouho a docela mě už pak i otravala. Hele, ono tam je víc dřev, což je super, proto... Ah, sapling, yes! Aspoň jeden, to fakt stačí. Počkat, to radši nebudu těžit. Já si radši vytěžím tamhle to. A heleďme se. Už nám uběhlo 21 minut, ale já... Buď sticha, nechci, abych porušoval autorské práva. Takže... Počkat, on se ten budík nevypl. Víc jak dobu z toho jsem tady prostal v to. Jsem tu čekal, až bude ráno, takže to ne. No nic, takže. Ale tam je zase nějaká bedinka u toho Victory Monumentu, ale to mi může být úplně fuk. Takže první co udělám, tak si uděláme pochybně dřevo, z kterého si uděláme workbench a... ano, já jsem úplně vygumovaný. Tady si někde bych asi udělal barák. A tady je zničený ten most. Já si říkal, že to nebude jen tak jednoduché, prostě že tamhle je most, jdi si tajre. Takže určitě zobzíme pevný materiál pod nohy, což by mohlo posloužit. Ježišmarja, ten... Já ho zapomněl vypnout ten budík, já jsem si říkal, že se nevypl. A takže... Ne, to podle mě bude sníh, to bude sníh, že? Jo, já to bude sníh, aby to nebyla vlna, aby jsme to nemohli plácnout do toho Victory Monumentu. Chápu to. Protože do toho Victory Monumentu se dává vlna různých barev, které se nacházejí různě v truhlách, vystavené. Ale ty vystavené mě dost štvou, protože to u toho vybuchne creeper a máte to v hajzu. Takže spíš jsou v bednách, ale i tak to není moc bezpečné, ale... Budíš. A já tady chcípnu hlady. Takže já si vezmu nějakou hlínu. A odsud zatím vypadnu. Nechám to tu, jak to tu je. A půjdu si... Au, to jsem nechytře udělal. Jo, dobré, tady a... jsem právě nechtěl. Nevadí, takže... ty já už myslím, že mi to hitne. Takže někde si musíme udělat baráček.